Jak jsem slíbil, tak plním. Tentokrát se budeme povídat s panem architektem Davidem, se kterým si představíme tuhle stavební tvárnici. Dobrý den, pane architekte. Dobrý den. Je vidět už na první pohled, že je poměrně lehká ta tvárnice. Mohli bychom si ji popsat, z čeho se skládá? Toto, co vidíme, to je tvárnice, která je novinkou na příští rok, na rok 2008 a standardně obě tyto tvárnice, to znamená tato novinka i ta, z kterých je dům postaven, je základem keramzitová hmota, což je vypálený jíl. Po vypálení lístků uvnitř obsažených vzniknou kuličky různé velikosti, různé granulace, jak je na tom vidět. A dovnitř potom je vložena vložka z polystyrenu. Dohromady tento blok vyniká tím, že má obrovský tepelný odpor. A co je na tom obzvlášť zajímavé, to je vidět na tomto labirintu, který jsem vzal samostatně, že vlastně keramzit vstupuje, pak prochází tím labirintem a vystupuje na druhé straně. Je to vidět směrem ke mně. To znamená, že tato vložka propouští vlhkost. Blok je velmi teplně izolační a zároveň, jak se neodborně, ale běžně říká, dýchá. Já jako laický stavebník bych měl strach, jestli to má nějakou nosnost, ta tvárnice. Přeci jen ten polystyren. Když si představíte to, co znáte asi všichni, to znamená pěnové betony, porobetony, tak ty se standardně používají okolo 2 megapaskalů pevnosti na běžné rodinné domy a tyto tvárnice mají 3,5 megapaskalů, takže není problém, jak vidíte tento dům, 3 podlaží, skutečně není žádný problém z toho postavit. Dost často opravujeme, jako v tomto případě, starý dům nebo přistavujeme. Jak je to kompatibilní s jiným zdivem? V podstatě to má modul stejný jako cihla, to znamená, že se dají provazovat, šmorcovat, to znamená kapsy do zdiva, na příčky, na zdi, na staré zdivo se dá navazovat. Není problém prostě pokračovat tímto materiálem ke starému domu, nebo používat na příčky materiál jiný, cihelný a podobně. Jaké je to porovnání toho tepelného komfortu, dejme tomu, s klasickým cihlovým zdivem nebo klasickou tvárnicí? To, co známe běžně, to znamená, dejme tomu, porobetonové nebo cihelné tvárnice, se pohybují tepelné odpory okolo 4,2 a podobně bez dalších úprav. Tento blok má ve standardním provedení, tady mám přehled, 5,44 a v tom, kde jsme dneska, to znamená se šedým neoporem, má tepelný odpor 6,66. Připomínám, že je to tepelný odpor nezávislý na vlhkosti toho zdiva. Běžně to zdivo drží okolo 25% vlhkosti objemově, čím se ten tepelný odpor samozřejmě snižuje. Teplo má schopnost jít ven. Takže to je velký rozdíl proti těm klasickým technologiím. Jak vypadá to spojování těch bloků? Bloky jdou spojovat jak na maltu, tak na lepidlo. Tady vidíme spojování na lepidlo a ty spády jsou překryty už lepidlem, aby byly zatmeleny, protože jsou tu použity ty nejteplejší tvárnice s neoporem, takže aby nepronikal vzduch, aby to bylo těsné. A pro zajímavost, tento dům bude topený takzvaným kapilárním systémem, to znamená, nebudou tu vůbec radiátory, budou to na stěnách, jenom slabonké trubičky a ztráty tohoto domu jsou okolo 3,5 až 4 kW, což je výkon jednoho radiátoru metr na metr. Tak to je taky pěkné. Jaké typy bloků existují? Můžeme se podívat, co to vypadá v praxi? Tady bychom se podívali na tom, jak ten blok na každém řezu má jinde péra. To znamená, je vidět, jak ta vložka v sobě uzavírá keramzit. Pokaždý ten polystyren vlastně protýká tím keramzitem, nebo opačně protýká keramzit polystyrenem v jiném místě. Takže to nikdy nenavazuje, přesně tak. A obrovská výhoda toho je, že ať dáme okno kam dáme, vždycky máme zateplené ostění, protože toho polystyrenu je tolik, že v každém případě je to umístěné ve správné poloze. Dneska je zvykem dávat okna na předek fasády nebo dovnitř, je to úplně libovolné. A co je další obrovská výhoda tohoto bloku? Materiál nejen akumuluje, protože ta silná stěna je uvnitř, takže akumuluje teplo, ale díky tomu, že máme lineární přechod celého toho zateplení, máme tvrdou fasádu, neexistuje možnost poškození jako u zateplení a zlomu teplot když je venku zima, vevnitř teplo. Čili ke vzniku rostného podu, omlouvám se. Pane architekte, jaké omítky se na to dají aplikovat? Zevnitř v každém případě chci, aby byla aplikovaná jádrová omítka, to znamená 10 mm normálně vápené omítky. Takže úplně klasická omítka. Úplná klasika. A to z toho důvodu, aby to zachovalo tu prodyšnost. A zvenku se běžně používají stěrkové omítky, tak jak je známe, barevné. A jaká je životnost těchto tvárnic? Tvárnice jsou vyrobeny z materiálu, který se tu používá v podstatě 50 let. Keramzit je materiál používaný po celém světě. Když je polystyren zazděný, jde na něj UV záření, není ničím životnosti omezen.
Pane architekte, já vám děkuji za představení této novinky a teď se podívejte na Adélku, která se bude věnovat sádrokartonu.